Ahoj, tady je Radžiš, já vás vítám u miničtení, což je výklad na záležitost, ve které se potřebujete rozhodnout. A ve které potřebujete učinit nějaké rozhodnutí, aby se vám nějakým způsobem ulevilo nebo aby se věci daly do procesu. Takže já tady vlastně budu zvažovat různé možnosti. Víte, co mě chodí, že budeme vykládat na dvě záležitosti, takže pokud máte dvě věci, o kterých se chcete rozhodnout, tak si je přiřaďte buď pod bod 1 nebo pod bod 2 a to je celý. A potom už jenom nechte promlouvat ty karty k tomu tématu, uvidíte, co vám k tomu sedne, a co ne, to smeťte ze stolu. Přece jenom je to obecný výklad, tak se to nesnažte všechno úplně na to našroubovat, ale nechte ty karty promlouvat k tomu, co řešíte. Tak, dvě záležitosti, o kterých se potřebujete rozhodnout. Dvě záležitosti. Používám Anděle Hvězdného Avalonu, to jsou mé vlastní karty, jsou dostání na The Game Crafter v popisku videa, když byste chtěli. Tak a jdeme na to. První záležitost. Máme tu Jaciela, Kagáše a Cebiela. A tyhle tři karty mi říkají jednu důležitou věc, že v té záležitosti se máte poměrně dost rádi. Nicméně nechcete procítit svoji zranitelnost. A vyjdete do střetu s někým druhým. Do střetu, o kterém ještě nevíte. A ten střet, když přijde, tak nebude úplně příjemný, protože tady máme Cebiela, který předznamenává jakési kousnutí. A to kousnutí bude nečekané, takže tam můžete očekávat takovou trošku nepříjemnou bolest, ale vlastně bude velmi obohacující, protože vás to vytrhne z nějaké iluze. Z nějaké iluze, kterou jste si tam drželi, a ta iluze se týká nějaké nečinnosti. Že vlastně je to jako kdyby se rozšířilo trošku vaše vědomí, mi chodí, že do té doby jste měli omezený vhled, omezené možnosti, a tím kousnutím se vám vlastně otevře prostor. Že ten kagáš je o tom, že se otevírají nějaké dveře. No. A ten jacil je, že se člověk vlastně obaluje do nějaké ochrany. Takže vlastně jste si v té záležitosti vytvořili nějakou ochranu, abyste se cítili dobře, abyste se nemuseli obhajovat, abyste to nemuseli vysvětlovat. A teď se blíží někdo nebo něco a ten strhne celý ten obal, mi chodí. Hraje v tom roli sexualita, hraje v tom roli láska, hraje v tom roli krása a hraje v tom roli to, že ta osoba je vám vlastně nějakým způsobem sympatická, příjemná nebo ta situace. A právě z té pozice toho obdivu ten člověk to potom bude moct udělat a vy to potom přijmete a bude to pro vás vlastně dobře. No, je tam sklidnění, je tam pak vyrovnání vašich společných energií, ale je tam to uvědomění té situace taková, jaká je, není tam žádné předstírání a s tím potom už budete moct něco dělat. Tak dobrý, tak dobrý. Druhá záležitost. Bocachahiel, Janaliel, Faviel. No, tady se mi to zdá trošičku složitější v tom, že vy sami v té záležitosti jste dost jako komplikovaní, že vlastně tu záležitost nedokážete tak úplně dobře vysvětlit, že to má hodně takových odboček, kliček. A trošku mi přijde, že to je taky nějaký druh ochrany. Jo, když to je složitý, tak to přece nemůže pochopit každý. A Janaliel. A tam mi u něj chodí takový kritický postoj, jako z druhé strany. Že ta druhá strana jako kdyby říkala, ale už je čas prostě na konstruktivní čin. Jako ty se tady nemůžeš takhle prostě pořád
vymlouvat, mi chodí říct. A jak vidíte, ten Jan Eliel jsou zase dva světy, které jsou něčím oddělené. A vy jste v tom jednom a ten Jan Eliel je v uvozovkách v tom druhém a vlastně on proniká do toho vašeho světa, ale vlastně nabourává trošku vaši mužskou energii, nebo jako kdyby ji z něčeho obviňoval, ten Faviel, to je rozpouštění, utrpení mužů. A mně přijde, že vlastně ten Jan Eliel to dělá proto, že chce, abyste víc stáli nohama na zemi. A dělá to jako kdyby z pozice nějaké mužské síly. Má za to, že vám chybí. Že kdyby tam ta mužská síla byla, tak se umíte jasně vyjádřit, jasně rozhodnout. Ale tadyhle v tom Bocachahielovi je hodně moudrosti duchovní, ale málo praktikované. Možná, že ty vaše nápady jsou skvělý, úžasný, ale vůbec se nedají dát do nějaké jako kloudné podoby. Chybí tomu prostě praxe. No, je tam obranný postoj, vy se tam vlastně chráníte. Ten Jan Eliel zase představuje nějakou situaci nějakého člověka, který prostě utne to, co je nepotřebný. A je to tady formovaný osudem, což mi ladí s tím Favielem, že to je z hlediska té mužské síly, jakože skutečně ten život ve vás chce probudit tu mužskou sílu, chce od vás odhodit ty složitosti, to vizionářství velký, který k ničemu neslouží. A je to tady vyloženě daný do té osudovosti. Takže jenom to bude o těch hranicích, aby se vaše hranice nějakým způsobem zpevnily a snížily, ale pak to přinese vlastně bohatství, pak to přinese, řekněme, poměrně dost peněz, mi chodí říct, a je tady ta poslední karta, no chodí mi pod ní říct, bude se o tom psát, bude se o tom povídat, bude se o tom vědět. Takže v momentě, kdy ten člověk nebo ta situace u vás způsobí to, že se to očistí, tak se to dá celý do pohybu, přinese to penízky a ještě se o tom bude dál hovořit, že to je vlastně proces. Proces to je. A chodí mi tady vzít ještě hvězdné poselství jako nějaký jednoduchý krok, který teď nesouvisí s těmi dvěmi záležitostmi, ale tak vůbec. Co je jako sjednocující síla. Co když uděláte, tak se uleví v obou případech. Co ti druzí mohou dát? No, možná, že tam máte pořád takové očekávání, že druzí vám pomůžou, že druzí vám dají nějakou radu, že druzí budou investovat svůj čas do vás, že druzí tohle, že druzí tamto. A vlastně pořád všechny svoje představy vážete na druhé lidi. A to jsou tyhle ty dvě karty mimochodem, jo? Že mně to přijde, že to je to, že se vzdávám té své mužské energie. Že tam je pořád spoléhání na druhé, že pořád ty svoje nápady vážu na druhé lidi. Takže možná to uvědomění, že druzí mi nemohou nic dát, než tuto kritickou energii v obou případech, tak trošku můžeme říct, tak to je to jediné. Jo, že tady jako kdybyste chtěli se pořád vázat na druhé lidi, kteří tomu dají glanc, kteří tomu dají nějaký jako něco, co tomu chybí, ale vy sami vlastně to musíte udělat. Jak by se změnil ten váš plán nebo vaše plány, kdybyste v tom neměli mít obsaženou pomoc z druhých lidí? Co byste museli dělat jinak? Museli byste ty plány odložit úplně a začít dělat něco jiného? A nebo by něco zbylo, ale bylo by to víc jako při zemi a nebylo by to takový No možná byste mi to mohli napsat do komentářů. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuju vám pěkně a přeju, aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě.
Mnohokrát děkuji ještě jednou.